Milí posluchači, je sobota 2. června a vy máte naladěn český rozhlas Vltava, který vás v tuto chvíli zved do etické knihovny. Autorem dnešního textu O poslání člověka je Johann Gottlieb Fichte, který patří k nejvýraznějším představitelům německé klasické filozofie. Žil v letech 1762 až 1814 a působil na univerzitách v Jéně, Erlangenu a v Berlíně. Je jedním z nejvýznamnějších filozofů, kteří kladou důraz na činnou stránku lidského myšlení a působení, na jeho aktivitu. Fichtová etika směřuje k uskutečňování nepodmíněného lidství. Každý skutečně mravní čin vede k vyšší míře svobody a tím dokonalosti, a tedy i lidství. A to nejenom u jednotlivce, ale u celé lidské společnosti. Pro dnešní pořad cyklu Etická knihovna jsme, jak už bylo řečeno, vybrali jeho myšlenky o poslání člověka. Z překladů Václava Bělohradského připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje Josef Somr. Člověk je povolán žít ve společnosti. Má žít ve společnosti. Není žádný zcela dokonalý člověk a odporuje sobě samému, když žije izolovaně. Je důležité nezaměňovat společnost vůbec se zvláštním empiricky podmíněným způsobem společnosti, který se nazývá stát. Život ve státě nepatří mezi absolutní cíle člověka, nýbrž je pouze prostředkem, který za určitých podmínek je vhodný k založení dokonalé společnosti. Stát, tak jako všechny lidské instituce, které jsou pouhými prostředky, spěje k svému vlastnímu zániku. Účelem veškeré vlády je učinit vládu zbytečnou. Nyní jistě k tomu ještě není čas a nevím, kolik desítek tisíciletí nebo tisíců tisíciletí do té doby ještě chybí. A není zde také vůbec řeč o užití v životě, nýbrž o oprávněnosti spekulativní věty. Ale je jisté, že na a priori předznačené dráze lidského rodu leží takový bod, v němž všechny státní svazky budou zbytečné. Je to onen bod, kde místo síly nebo lstivosti bude obecně uznán pouhý rozum za nejvyššího soudce. Říkám, bude uznán, nebo ti lidé chybují a z chyb svých bližních mohou lidé škodovat také ještě potom. Ale musí mít všichni pouze dobrou vůli, nechat se ze svých omylů vyvést a tak, když je překonali, je odvolat a škody nahradit. Dokud nepřijde tato doba, nebudeme ani opravdoví lidé. Každý jednotlivec má svůj zvláštní ideál o člověku vůbec. A tyto ideály sice neco dolátky, ale přeci jen co dostupňů, jsou rozličné. Každý hledá podle svého vlastního ideálu toho, koho on uznal za člověka. Každý si přeje, díky onomu základnímu pudu, shledat každého druhého podobným onomu ideálu. Zkouší, pozoruje ho všemožně a když jej shledá pod tím ideálem, snaží se ho k němu pozdvihnout. V tomto kole duchů z duchy vítězí vždy ten, kdo je vyšší, lepší člověk. Tak vzniká prostřednictvím společnosti zdokonalení rodu. A my jsme tedy rovněž nalezli určení celé společnosti jako takové. V celku určitě vítězí nakonec ten lepší. Uklidňující útěcha pro přítele lidí a pravdy, když přihlíží otevřené válce světla s tomou. Nakonec určitě zvítězí světlo. Nelze ještě určit ten čas, ale je už zárukou vítězství, a to blízkého vítězství, když tma je nucena vstoupit do otevřeného boje. Tma miluje temnotu. Ztratila ji, když je přinucena vystoupit na světlo. Tedy. To je výsledek celého našeho dosavadního pojednání. Člověk je určen pro společnost. Mezi ty vlastnosti, které člověk má zdokonalit podle svého určení rozvinutého v předcházející přednášce, patří také společenskost. Toto určení pro společnost vůbec je však jakožto pouhý put podřazeno nejvyššímu zákonu neustále schody s námi samými neboli zákonu mravnímu. A musí proto být dále určeno a podrobeno pevnému pravidlu. A když objevujeme toto pravidlo, nalézáme i určení člověka ve společnosti, což je účelem našeho přítomného zkoumání a všeho bádání dosud vykonaného. Zprvu je společenský put určen o ním zákonem absolutní schody Negativně, to jest nesmí odporovat sobě samému. Put směřuje k vzájemnému působení, vzájemnému ovlivňování, vzájemnému dávání a braní, vzájemnému trpění a činění. Nesměřuje k pouhé kauzalitě, k pouhé činnosti, k níž by se druhý choval pouze pasívně. Put směřuje k tomu, aby nalezl svobodné rozumné bytosti mimo nás a vstoupil s nimi ve společnost. Nesměřuje k subordinaci jako ve světě těles nýbrž ke koordinaci. Nechce člověk ponechat svobodné bytosti, které hledá svobodnými, pak počítá jen s jejich teoretickou obratností. Ne však s jejich svobodnou praktickou rozumností. Člověk nechce s nimi vstoupit ve společnost, nejbrž chce je ovládnout jako obratná zvířata. A tím strhuje člověk svůj společenský put do rozporu se sebou samým. A nestačí říci, člověk jej strhuje do rozporu se sebou samým. Člověk jej spíše ještě vůbec nemá totiž onen vyšší put. Lidskost pak ještě není v nás tak dalece vzdělána. My sami stojíme ještě na nižších stupních poloviční lidskosti nebo otroctví. My sami jsme ještě nedozráli k citu naší svobody a autonomní činnosti. Neboť jinak bychom musili chtít vidět kolem sebe nám podobné, to jest svobodné bytosti. Jsme otroci a chceme mít otroky. Ruso říká: Mnohý se považuje za pána druhých, ačkoliv je otrokem více než oni. Mohl by říct ještě správněji: Každý, kdo se považuje za pána druhých, je sám otrokem. A jestliže jim vždy není fakticky, má přece duši otroka a bude se hanebně plazit před prvním silnějším, který si ho podrobí. Pouze ten je svobodný, kdo všechno kolem sebe chce osvobodit a prostřednictvím určitého vlivu, jehož příčinu nelze vždy rozpoznat, skutečně osvobozuje. Člověk smí používat jako prostředek pro své účely nerozumné věci, nevšak rozumné bytosti. Nesmí je ani jako prostředek pro své vlastní cíle potřebovat. Nesmí na ně působit jako na mrtvou hmotu nebo na zvíře, aby jejich prostřednictvím prosadil svůj cíl, aniž by přitom vzal na vědomí jejich svobodu. Nesmí žádnou rozumnou bytost učinit ctnostnou, moudrou nebo šťastnou proti její vůli. Odmysleme od toho, že takové úsilí by bylo marné a že nikdo nemůže být cnostný nebo moudrý nebo šťastný jinak, než svou vlastní prací a námahou. Člověk nemá ani, kdyby to přece jen možno bylo, něco takového chtít, neboť to je nespravedlivé a upadá tak do rozporu se sebou samým. Zákonem úplné formální schody se sebou samým je určen společenský put také pozitivně. A tak získáváme vlastní určení člověka ve společnosti. Všichni jednotlivci, kteří náležejí k lidskému rodu, jsou mezi sebou rozdílní. Jen v jednom se zcela shodují, totiž ve svém posledním cíli dokonalosti. Dokonalost je určena jen jediným způsobem. Je dokonale rovna sobě samé. Kdyby všichni lidé mohli být dokonalí, kdyby mohli dosáhnout svého nejvyššího a posledního cíle, byli by si všichni úplně rovni. Byli by jedno jediný subjekt. Nyní ale usiluje každý ve společnosti učinit toho druhého, alespoň podle svého pojmu, dokonalejším. Pozdvihnout ho k svému ideálu, který si o člověku udělal. Proto je poslední, nejvyšší cíl společnosti úplná jednota a jednomyslnost mezi všemi možnými členy té společnosti. Protože ale dosažení tohoto cíle předpokládá dosažení poslání člověka vůbec, dosažení absolutní dokonalosti, je tento cíl stejně nedosažitelný jako onen první. Je nedosažitelný, pokud člověk nemá přestat být člověkem a stát se Bohem. Úplná jednota se všem jedinci je tedy sice poslední cíl člověka, ale není jeho určením ve společnosti. Avšak přibližovat se do nekonečna tomuto cíli to člověk může a má. Toto přibližování k úplné jednotě a jednomyslnosti se všem jedinci můžeme nazvat sjednocováním. Tedy sjednocováním, které co do niternosti se stává vždy pevnějším a co do rozsahu vždy rozsáhlejším, je pravdivé poslání člověka ve společnosti. Toto sjednocování je ale možné pouze s dokonalováním, protože lidé jsou jednotní pouze o svém posledním určení a také pouze o něm mohou být jednotní. Abychom tohoto poslání dosáhli a dosahovali jej vždy více a více, k tomu potřebujeme jistou schopnost, která je dosažena a zvelebena jen kulturou, a sice schopnosti podvojného druhu. Schopnost dávat neboli působit na druhé jakožto svobodné bytosti a ochotu brát neboli vybrat si způsobení druhých na nás to nejlepší. Člověk se musí snažit udržet vedle vysokého stupně schopnosti dávat zvláště schopnost přijímat, neboť jinak člověk zůstává stát a tím couvá. Znám málo vznešenějších ideí, než je idea tohoto všeobecného působení celého lidského rodu na sebe sama. Tohoto nepřestajného života a snažení. Tohoto horoucího předstihování se v dávání a přijímání to nejvznešenější z toho, co člověku může být dáno. Idea tohoto všeobecného vzájemného přesahování nespočetných kruhů, jejich společnou pružinou je svoboda a krásná harmonie, která z toho vzchází. Ať si kdokoliv, tak jsi, může říct si může říci každý, ty, který neseš alespoň odlesk člověka. Ty jsi přece členem tohoto velkého obecna, kterým je rozhojňováno působení nespočetných spolučlenů. Působím proto také na tebe a ty proto působíš opět na mne. Nikdo, kdo nese na své tváři znamení rozumu, vyjádříme-li se takto hrubě, není zde pro mne zbytečně. Ale já tě neznám a ani ty neznáš mne. Ale tak jistě, jakože jsme společností povoláni být dobří a vždy být ještě lepší, tak jistě jednou přijde čas, kdy já strhnu i tebe do krů mého působení. Kdy já také tobě učiním dobro a od tebe budu moci přijmout dobrý skutek. Kdy také tvé srdce bude spoutáno s mým nejkrásnějším poutem vzájemného svobodného poskytování a přijímání. A kdyby to i mělo trvat miliony a biliony let, co tu znamená čas? Cit naší hodnoty a naší síly se stupňuje, když si řekneme, co si může říci každý mezi námi. Moje existence není marná a neúčelná. Jsem nutný člen velkého řetězu, který od vývoje prvního člověka až k plnému vědomí jeho existence přechází do věčnosti. Vše, co kdy bylo mezi lidmi vznešeného, velkého a moudrého, oni dobrodinci lidského rodu, jejichž jméno čtu vyznačeno v dějinách světa a většina těch, jejich zásluhy trvají bez jejich jmen, ti všichni pro mne pracovali. Skrýzím to dobré, co oni zaseli. Autorem textu dnešní etické knihovny O poslání člověka byl německý klasický filozof Johann Gottlieb Fichte. Překladu Václava Bělohradského připravil Václav Cibula, breží je na tůmy účinkoval Josef Somr.